dalšího videa. Tato hra je přece Olíka, ten herza je přece Emír, kde to schovaný. A to nejsou holky, to jsou kluci. Co tam mají schované tady tohle, ty ručníky, takže to tam je tak schválně, no. A pak to nepočurali hlavně. To si jenom vyspal korova. Kámo, odebírejte mě lajky, odběry s dodečkem, merch, drinky. Jo. To je jako furt já natáčím na telefon, kámo. Jestli nemáš o mě ještě like a odběr, to si hned okam a šup, dělej, jako, nechcete 5minutový aspoň do Olika. A Oma, řekneš někdo něco? Oliku? Klasika, nic tam neřekneš, nic, to je klasika. To je nic u vás. Jo. Jestli chcete další díl, jo. Pište do komentáře, jestli chcete další díl. Jo. Musíte jich krmit ráno a odpoledne a večer. To jako hlavní věc, kámo. No to musíte jich krmit. A teď si někdo viděl co vystřihnout. No. Musíte se o nich starat, lidi. Starajte se o nich, hlavně to je parádní věc. To frama. A já hlavně doporučila si to přeložit do anglických titulek, jestli někdo je v Anglicku, napište svým kamarádům po anglicky. A jestli to umějí, hele, no. Dává všechno, tam máme boty, dává takhle táta počkury. Tady má táta počkury, my tam máme boty a to je když se takhle do toho placatýho. To je jako palačinka tohoto takhle. A co vám to připomíná, lidi? Je takhle placatý. A co to pane bože děláte vy dva? A to jsou granou, to je miska. Musíte se o nich starat. A pak chcete o paku kabelkách. A teď to jdu vystřihnout a pak tady tam jdu omorčat o těch paku kabelkách. A pak se vrátíme o morčátkách, jo. Listých si jich nevšimejte, a zase to jich dneska umění. A musíte ostružiny a ono to nějaký sklenice. A to jsou paky, to se nevšimejte. Voda. A vajíčka, ty jsou tak skrytý. A to se nějak nechce zaostřit. Potvoro zaostře. Jo, dobrý, se to už zaostřilo. Se to musel střihnout. A tu mám šneky. Terarium, to je chlap, ale jsou dvě ženský, 3. A ty hubený jsou chlapy. Ty hubený jsou chlapy. Ty hubený. Takže jsem to musel vystřihnout, se omlouvám. Já to je malá. To je malá. To je malá. Tady je list. Tady je malá, jestli ten. A do toho
A to jsou morčátka lidi, naše. Jo, zelenina. To jsou naše morčata. Jo. Tady takhle, dobrý zalez. Ticho, díky, Ticho! Lidi, čau.